to je síla, hrůzná síla. Tady se na hraně. Jo, jsem tady od Tomáše udělaný. Jo, no, tak hele, a jdem dál. Dáme tyč. Jo, tady máš další, kde to bylo a tamhle hele, jsme dali kolapce. Podívej se, tady je ten předěl. Veprostřed těch dvou tunelů. A jdu nakonec, jo? Už to mám tyhle úplně. A tady je druhý předěl. Počkej, pojď sem, Tomáši. Tady je jeden předěl, tady je druhý předěl. Řekni si, tady jo, začíná. Ne, polož to je jenom. Jenom to polož. Jenom to polož. Tak jak je ta lajna, no. A ten sloup, kde končí? Já počkej, tady. Ale tady, a tady končí. A teď tady nakonec na hraně, jo? Jo, to je taková chvíla, to budu se hrát. Tak já si nevím, že to jako neudržím, jo? A jdu nakonec. Tady je to hrůzná síla, hrůzná. Tady uděláme ještě jedno měření. Není nic jednoduššího. No. A když jdu dál? Tak kvůli tomu tady. No, jo. Tady je to... Tady to končí. Tady to už není. Ale tohle to je prostě hrůzná síla. Podívej se, už po třetí už se mi zlámali prudy. To ještě... A my jsme to měli, to vlastně jsme měli vytažený sem. Takhle. My jsme to úsek před tím. Ale to bylo jenom do hloubky nějak metr, že to měří, ten konec. No, když to tadyhle roztáhneme. Podle toho Američana, který mi měřil tady, tady jsme to měli natažený a říkal, že je to 9 metrů široký, že je to rozdělený sloupama, a že strop je 6 metrech, jo, plus 2, přes 2 metry je hloubka, takže celkově asi 10 metrů. Ale podívej se, jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no, přesně. Jaká je tady ozvěna? Ozvěna. No, to je od toho lesa. Tamhle jsou ty větračky. No, takže tohle to jde až takhle a jde to takhle klesí. Tamhle jsem to přesně našel, ty dvě větračky jsem našel, ty takový lisiny. Protože tam bych teď ještě teď jsou tam furt ty trojuhelníky, tam jsou. No, když ty jdeš na ukryj, tak tam nejde. Chcete tam pouštět teda kontinuálně toho prouda do země, nebo ne? Tam jsme to odepsali, ale to tady nám nebylo. To uděláme tady. Tady je anomálie 9 metrů široká. Silné jako silné, na proudky, jo. A je rozdělená nějakýma sloupama. Nebo něčím, předělama.